No, vi opera. Dneska je to video z Bounty. Je to Bounty. Nic. Zahrajem si solo, protože ten kámoš, s kterým jsme se tady domluvili, online. S kým hraješ brzy ten Brawl Ball? A budu potom hrát, až vyhraje Super Tell Brawl Ball. S kým, že? No, yes. Tak hraju s nima. Já se vezmu akorát někoho horšího, ať mi to prohraju. No i když budu za šelenu. Pardon za to smrkání ve videu. Už mě to domů nebaví, jít si do školy. Já jsem si vybral asi špatného brawlera. Šalenu. Nebudeš volat, když natáčím. Minus 5, tak já a pokračujeme dál. Příští hru si vezmu El Primo. A přišel můj bráška, mladší. Děkujeme.
Lidi, já to tady asi ukončím. A do prkínka, já teď prohrávám. A za hodinu a půl se uvidíme. Tak čau.